Co to bylo za život? Co to mělo všechno za smysl? Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapaty, vítejte na kanálu Všechny barvy života Rajneeshe Pranapaty. Vítám všechny nové odběratele, vítám všechny staré odběratele a také náhodné chodce, kteří právě klikli na toto video a zdá se, že potřebujete nějaké informace ke třem záležitostem anebo k jedné záležitosti. Pokud potřebujete radu ke třem záležitostem, napište si tři oblasti a ve stručnosti na papír, nebo si to poskládajte v hlavě. A pokud chcete jedno, vyberte si teď jeden balíček z těch karet, který vám přinese odpověď na vaši otázku. Je to jenom a jenom na vás. No a mě chodí vzít tady tarot zelené čarodějky a podíváme se, co chtějí říct karty k této záležitosti. Spokojenost, protože poměrně dost financí, ale také rozmrzelost, protože se odvracím od toho, co mi život nabízí, jaká požehnání a jaké zisky, a vlastně se neustále zaměřuji v té záležitosti na to negativní. A nebo někdo se v té záležitosti samozřejmě zaměřuje na to negativní. Nebo vy sami. Záleží na tom, jak se ptáte. Je tu potřeba určité soustředěnosti a uvedení věcí do praxe, tedy nemohu si dovolit nepoužít své vědomosti v této záležitosti. Vítězí tady, řekněme, zralá, ale chladná mysl ve smyslu rozvahy, ve smyslu opatrnosti, kdy vím, jaká slova volit, abych dosáhl toho, co potřebuju, co si představuju. Takže tady emoce vlastně jdou do pozadí. Zdá se podle tohoto postavení karet, že člověk, který se ptá na tuto záležitost, má, řekněme, jasno ve svém životě. Má srovnané vztahy, má srovnanou svoji realitu, přesto tam může být určitá rozmrzelost, protože se řekněme, otáčí od toho pozitivního a dívá se na ty nedostatky. Je třeba teď dát nějaké věci do praxe, to, co vím, to, co umím, a hlavně si zachovávat takový zdravý odstup od toho, co se děje. Nenechávám se vtahovat do dramat, nenechávám se zatahovat do různých her, nenechávám se přemluvit k věcem, které mě nejsou k dobru a podobně. Výsledkem je tady potom spokojenost. Já bych řekl, že to je docela jasné poselství. Posuneme si, abychom se podívali na tuto záležitost. Tady mám teď dost obrácených karet, to je zajímavý. Vůbec netuším, jak se to stalo. Asi jsem při nějakém výkladu ty karty hodil do balíčku, zamíchal, nevšim si, že jsou obráceně. No jo, no nejsem profesionál. Bych to měl jinak připravený, víte. Tak. No vydá ho. Aspoň je vidět, že pracuju. Že mi tady ty karty neležejí. No. Teď mi chodí tyhle tři karty. Uvidíme, co dál. Lesbičky. Jako milenky. Trošku takové souženíčko. Také o tom osvobození na základě nějaké analýzy, takže se to tady týká vztahu, ale taky ochota trpět pro něco, pro co trpět nemusím. Tvoření si nějaké představy a nakonec určitá rovnováha, k
které dosahuji. No, u těch milenců mi chodí, že je tady už jasné, že se musíte rozhodnout, aby se vám nějaké záležitosti ulevilo. Pokud se to týká lásky, může to být láska stejnopohlavní a máme tady dvě lesbičky nebo dvě ženy, které se milují. Nemusíme to takhle nemusím to takhle prostě úplně konkretizovat. Nicméně v každém případě je to o nějakém rozhodnutí a zdá se, že to rozhodnutí je o vystoupení z nějakého vztahu, ale já vlastně nevím jak. Úplně mě to souží, tady vidíme postavu, jak má rozdrásaný obličej, je tady nějaký zámek, který je velmi složitý a přitom je to úplně jasné a přitom to řešení je na snadě a je velmi snadné. A záleží tedy na tom, jestli se chceme trápit nebo ne, a zdá se, že tím řešením bude nějaká moje vize, kterou jsem opomněl, kterou jsem dal stranou. Takže je to o uvědomění si, za čím chci jít ve svém životě a jestli toto mě v tom podporuje nebo jestli mě to od toho vzdaluje. A pak teprve může přijít rovnováha. Není tady tedy řečené, jestli se tu ty dvě strany rozdělí, v každém případě půjdou do určité rovnováhy. Zajímavá je tahleta konfrontace, protože tady máme meč, který představuje samozřejmě mužský penis, který proniká vesmírem. Máme tady rozdělení dvou milenců, dvou milenek, dvou žen. Je docela také možné, že tady nějaká žena zvažuje to, že se vrátí k původnímu partnerovi, nebo že by ráda zkusila na chvíli i jinou cestu, třeba ve své sexualitě. To je docela zajímavé. Tak a podíváme se na třetí záležitost. No tedy, tady mám bohnutý karty, které já si dneska připadám úplně jak Alenka v Říši s váma tady u těch karet. Takže temní andělé. No, desítka mečů, která nevěští nic moc pozitivního ve smyslu, že toto je o nějakém úplném konci té záležitosti. A musím říct, že jsem měl i ten dojem, když jsem ty karty míchal, že to je úplně zabitý. Jo? A ta karta mi to potvrdí. To znamená, nemusí tam přijít ty výsledky, které čekáte. To je třeba tady v rozporu. Máme tady Eso pentaklů, to je zajímavý, na stejné pozici, ale zcela jiný předpoklad. Tady máme desítku pentaklů, která představuje zisky, a tady máme desítku mečů, které představují konec. Takže tady ten plán teda očividně není moc dobrý. Konec konců možná je postavený jenom na nějakých financích. No teda pentakly se nám to tady hemží, to je pravda. No, zdá se, že tady teda jde hlavně o prachy, musím říct. Tady nejde o nic jiného. Tady jde o můj vztah k penězům, o to, jak to mám s těmi penězmi, jde tady o nějaký pracovní vztah a je to pro mě moc jako prokalkulovaný, chladný, je to pro mě moc jako sebetrýznivý. Není tam moc ohledu na druhý lidi, je tam hamty energie. Ale přitom, jako tady máme takhle tu královnu, která je v nějakém vztahu. Nevím, no trošku mi to přijde jako účelový vztah. Tady já vám povím. Skoro mi to přijde, že musím něco zakončit, abych mohl jako vydělat. Je to takové nastavení, jako možná to znáte z těch vyprávění o rozchodech. No, tak jsem využila toho, že byl prostě mimo a prostě jsem ho obrala o všechno. Trošku mi to přijde v téhle energii. Tak tady bych si trošičku zauvažoval, jestli si tím spíš nepřidělám do budoucna starosti, protože karma mě stejně jednou doběhne, že jo. Že to není prostě čistý.
A to neříkám, protože jsou tady padlí temní andělé. Oni přináší samozřejmě i hezký věci, ale tady mi to přijde úplně jako zabitý. No tak takhle, přátelé. Takhle na ty tři vaše věci. Možná byste mi mohli napsat do komentářů, co vám k tomu chodí. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Je to krásný pocit vědět, že někdo oceňuje mou práci. Jsem hluboce vděčný za podporu, která se mi dostává od mých trvalých patronů. Děkuju vám pěkně a přeju, aby i někdy vás podpořil ten, kdo bude mít rád vás stejně jako vy mě. Mnohokrát děkuji ještě jednou.